Ahoj, vítám vás u nového vlogu a dneska to bude jednodenní vlog, nebo spíš odpolední vlog, protože mám pokoj sama pro sebe a tak můžu vám něco málo natočit. Tento vlog bude pouze z mého pokoje, protože tak nějak mám rýmu a nechci, aby se mě úplně rozjela. V dnešní době i blbá rýma může být pro ostatní dost nepříjemná, dost otravná a může naznačovat kdo ví co. A hlavně i pro mě je dost nepříjemná, takže zůstanu pěkně v teple. Pořád jsem se rozhodla, že si na balkoně přečtu knížku, pokud vyjde čas, a no, to je vše. Ráno jsem si uvařila čaj, uvařila jsem si tady tenhle čaj z Millera, což je drogérie nebo obchod taková všeho chuť. A kupovala jsem si ho v Rakousku, takže jste ho možná viděli z vlogu z Rakouska. Je to tedy winter čaj, je to nějaká limitovaná edice, stála asi 250 euro, což je trošku teda dražší, ale zasypaný čaj jsem to chtěla dát. A je to bylinkovej s cimt se skořicí a ještě něčím, čemu úplně nerozumím. Každopádně volba skořice a bylinky dohromady není úplně ideální chuťově pro mě. Voní nádherně, ale já mám asi radši čaj buď bylinky, anebo skořice a ovoce, než takhle jako dohromady skořice a bylinky. Každopádně, před chvíli jsme měli oběd, a teď jsem si udělala kafe, dala jsem si mandarinku místo něčeho sladkého, dám si asi ještě jogurt a budu tak nějak doma, no. Uvidíme, co všechno budu dělat. A moje segra tak ta jela do Německa, byl to můj nápad ten výlet na otočku, do přírody jeli, naplánovala jsem jim to pěkně, ale já jsem nejela, no. Prostě radši v teplíčku, v klidečku, čajíček, kafíčko. A tak, no. A sluníčko můžu načerpat z balkónu. No a na Netflixu už začínají dávat vánoční filmy. Jinak já jsem přešla z podzimních filmů a Harryho Pottera přímo na vánoční filmy, protože na mě jde vánoční atmosféra a dívám se na Netflixu na vánoční výsadek, což je vlastně z prostředí letectva na nějakém ostrově. Víc vám říkat nebudu, protože já mi mám tendence prozradit, co v tom filmu bude a to bych úplně nechtěla. Tak. Jinak tohle je ten čaj zblízka. Já nevím teď, jestli jsem vám ho ukazovala. A tady, jestli někdo rozumíte německy, si můžete přečíst složení. Ukážu vám ho ještě vevnitř. Ale ta vůně je fakt božská. Tak tohle můj oficiální Instagram, kde mám teda i moje přátelé z běžného života a je to vlastně Instagram, kam sdílím hlavně věci z mého života, ani ne tak z blogu, i když to s tím dost souvisí. A tady mám druhý Instagram a tady jsem teďka přidala před chvíli moje úplně první Reels z Vídně, protože budu stříhat vlog, tak takový jako upozornění. A myslím, že se mě docela povedlo. Jinak tohle je nevýhoda bílého stolu, že se rychle, ale hrozně rychle zašpiní. Třeba tady to mám od make-upu. A ukážu vám, co mi došlo. Já jsem měla poukázku z Elnina na 500 korun na e-shop Luno. A jestli si vzpomínáte, tak dříve na Instagramu bylo hodně blogerek, které propagovali prevenci proti rakovině prsa a koulí. A právě tento e-shop se na to zaměřuje, takže pokud chcete, tak ho můžete podpořit nějakým nákupem. Já jsem si objednala takovou koulu do vany a to vypadá takhle. To mě stála přes 105 korun. Toto jsem obdržela vlastně všechno zdarma. Takové samolepky. Tady je vlastně katalog, jak si dělat tu prevenci. A potom jsem si objednala Elka trenýrky, nebo vlastně, no, trenýrky na spaní. To je ve spolupráci s Lunem. A tam byly takovýhle trenýrky. A tady máte přímo, že to je proto Luno. Nevím, jestli, jak se to teda čte, ale tomu říkám Luno. Elka. A zkoušela jsem, jestli jsou to Elka a jsou docela pohodlné.
Akorát teď v zimě já si moc nevynosím. Jsem to spíš chtěla ten poukaz utratit a podívat se, co na tom e-shopu mají. A venku je úplně nádherně a já jsem ještě nebyla číst. Tak nevím, jestli ještě stihnu, protože potřebuji uklidit krabici. Tak jak jsem vám říkala několikrát, tak tenhle foťák tak úplně nezaostřuje, když se začne stmívat a dělá takový šum. Určitě v plánu je v budoucnu lepší foťák, ale musím si stačit s tímhle. Každopádně, chci vám ukázat tyto tři produkty a já tyto produkty mám už nějakou dobu, nebo takhle, jeden z nich mám nějakou dobu, dva mám nově a kamarádka na ně narazila díky svým kolegyním na začátku tohoto roku. A já zkouším tady tuhletu kyselinu, co jsem vám ukazovala i na blogu. A teďka jsem si kupovala vitamin C a tady ten retinol, který by měl být tady dobrý i na akné. A vitamin C na vyživení pleti. Včera jsem zkoušela vitamin C poprvé, raději jsem ho smíchala s krémem, protože je tam napsané, že může štípat. A štípal teda i s tím krémem, ale nebyl to tak hrozný, takže než si na to zvyknu, tak budu míchat s krémem. Tady tohle jsem neskoušela. Ale zatím ta kosmetika je celkem příjemná. Nemůžu zatím ji nějak chválit, nebo tak. To si musíte podívat na nějaký speciální videa jiných blogerek, ale není špatná. Jinak, jestli vidíte dobře, tak takhle momentálně vypadá moje nejoblíbenější část pokoje, kde mám teda své vůně a nahoře knížky a šperky. A někdo nad náma dupe. A tyto vůně některé ubyly, některé naopak přibyly. Já jsem objednávala s kámoškou z krásné vůně CZ, tohle by měla být C. A potom tam mám Ninu Richie, takovou malinkou. No a teď je na čase uklidit učebnice a odnést do sklepa nebo někam. Tuhle tu jsem měla na výšce v hlavě, když jsem studovala cestovní ruch. Tak, učebnic moc nebylo, každopádně aspoň něco jsem uklidila a teď půjdu rychle ven, aspoň trochu knihy si přečíst, protože ještě je pěkně. Zabalím se do teplé bundy, vezmu si ten hnusný čaj a udělám si takový chill. Jinak dneska připravuju tady tenhle článek, je to od Bad Goisern a Munze. Vlastně ještě článek z Rakouska, kde jsme byli na začátku říjnu a ze kterého vyšel vlog. Ten vám dám tady někde takhle nahoře. A tento týden nebo začátkem příštího týdne bych měla s Rakouskem aspoň teda s Alpami končit. Ještě mám v plánu přidat článek o Vídni. Vlastně, kdy jsme byli před lockdownem a odkud jste mohli vidět také vlog. A já hrozně ráda na tohle období vzpomínám, protože miluju cestování hlavně do zahraničí. Připadá mi to tam takový, nevím, cítím se tam hrozně pěkně. A baví mě to hlavně, dobí mě to strašně moc energií. Vám ukážu, co a jak. Jo, moment tady. Takhle jsem tam přidala pár fotek. A venku už se pomalu zatahuje. Jinak vám chci ještě ukázat moje halloweenskou výzdobu. A tady tohle dýno jsem kupovala v loni v Bile. Z nějakých 70 korun byla ve vyprodeji. Tady tohle mám z květinářství a ze zeleniny. A vlastně od kolegyně ještě. Kaštánky jsem pozbírala, toto mám z Vyše a toto mám z nějaké spolupráce. Vzadu mám teda ještě dezinfekci, to se nedívejte. Jinak prosím vás, pokud znáte někdo kosmetiku Just, napište mi, jak jste s ní spokojeni. My máme na zkoušku takový malý spray, vhodný třeba na nachlazení a rýmu, protože se šplíchne do místnosti a když to dýcháte, tak vám krásně uvolní dutiny. Ale jinak s tím zkušenosti absolutně nemáme. Mamka to dostala od jedné známé a je to teda docela drahý. A takhle krásný počasí je, ale je teda trochu chladno, no. Stromy už vypadaný, chystá se na zimu. Jako škoda, že ten foťák to tak nebere, jak se začne stmívat. Je úplně nádherný listí na zemi všude.
tak a já si jdu přečíst kousek této knížky, která se jmenuje Slim, je to od Radky Třešníkové a počila mi ji kamarádka. Spolu jsme byli vlastně na bábovka, které byly úplně úžasný. Tamhle mám kepky moje. A asi to vydržím jenom chvilku, je zima. Tak a tyto dýně jsme dostali minulou sobotu od příbuzných, až jsme nestihli ani vyřezat a vlastně ani nevím, jestli vyřezávat budem. Ale jsou krásný. Tak tohle se mi fakt nelíbí, zkouším nějaký German Pop Hotlist. A není to úplně podle mého hudebního vkusu. Asi přivnem. Pokus číslo 2. To by možná šlo. Tak já jsem si před chvíli umyla hlavu a teď si dám ještě takovýhle olejček na vlasy. Tenhle jsem kupovala v DM-ku. Ale rozhodně mám raději olejček od Balej, protože ten není tak až moc tekoucí. S tím se líp spolupracuje. No, dostříhám video, to vám ještě ukážu, jak ho stříhám a kde ho stříhám, i když to asi víte z mých popisků. Na tom není žádná věda. A za chvilku by měla přijít Hanka. A měla by přijít s šatami, které si objednávali, jim doma nesednou, tak to zkusím já nebo segra, když tak to dám segře k narozeninám, pokud ti padnou dobře. A ještě bych měla stihnout si dát nějakou večeři, uvařit si možná další čaj, dneska už můj pátý. Jo, je čajová sezona a navíc jsou všude nemoci nachlazní, takže miluju čaje teďka. A tak no, nevím, co vám natočím, vybíjí se mě baterka a možná přijede i segra a naši vodili někam na chatu a segra by měla do 9 přijet, maximálně do 10, s tím, že pokud můžete vědět, tak zatím ten zákaz vycházení se netýká úplně jakoby cest ven a cest zpátky. A autobusy a vlaky normálně jezdí, my jsme takhle jeli z Vídně. Jinak nevím, jestli na noc jsou úplně zdravé vitaminy. Každopádně jsem si dala teďka B12 rozpustit. A ještě si ji vypiju. Tak já jsem dneska skoro nenatáčela, dneska už je neděle, akorát jsem vám natočila, že jsem si dělala nějaký čaj a tak. Víceméně jsem byla zase u počítače a dělala jsem něco na blog. Každopádně vím, že teda není dobrý světlo, ale chci se s vámi rozloučit. Doufám, že se vám tenhle můj domácí vlog líbil a já teď už valím do vany dát si teplej čaj k tomu a udělat si takový relax a pak pomalu jít spát, protože zítra jdu do práce. Takže těším se na vás u dalšího videa, mějte se krásně a...